Aplikace pro správu agendy zubní ordinace. Přihlásím se pod svým testovacím uživatelským účtem a po přihlášení vidím hlavní obrazovku. Na této obrazovce se zobrazuje seznam pacientů, kteří mají sjednanou schůzku právě na dnešní den. Pomocí menu vlevo se můžu přepnout do modulu Pacienti, který slouží k výpisu karet registrovaných pacientů. V kartách se naviguje velice jednoduše, stačí scrollovat kolečkem myši a další karty se budou automaticky přidávat pomocí funkce Infinity Scroll. Pomocí tlačítka vpravo dole mohu založit novou kartu pacienta. Povinná políčka jsou označeny červenou hvězdičkou. A pokud bych se v tento okamžik pokusil uložit kartu, tak aplikace mi ukládací tlačítko zašedne a i když na ní kliknu, tak mě upozorní, že některá políčka nejsou vyplněná. Zadám pojišťovnu, číslo pojištěnce, zadám například ještě adresu, tak, dám uložit a vlevo dole vidíme, že proběhla notifikace, která upozornila na to, že uložení proběhlo úspěšně. Do hlavního menu karty nebo do horního panelu karty se přidaly dvě nové záložky, dekurs a zubní kříž. Do dekurzu si můžeme například zapsat výkon registrace nového pacienta. Tak. A ještě zadáme výkon pro pojišťovnu. Vybereme si hlavní diagnózy, zubní vyšetření, kód výkonu, zadáme číslo 900. Dáme přidat a do textu záznamu se nám automaticky přidá přednastavený text a dáme uložit. Vidíme zase notifikace a u záznamu se objevil modrý zámeček a to znamená to, že záznam je podepsán elektronickým podpisem. Mám zde i zapsaný výkon, jeho kód a pokud bych náhodou neznal výkon podle kódu, v tooltipu se mi zobrazí textová nápověda. Dekurs je taktéž možno vyexportovat do souboru PDF. Tento soubor je podepsán také elektronickým podpisem. Po přepnutí do záložky zubní kříž se nám zobrazí grafický zubní kříž, který slouží k zápisu stavu ke konkrétnímu zubu pacienta. Záznam zubní kříž se vždy vztahuje k danému dekurzu. Tak a máme uloženo. Mezi karty pacienta se přepíná pomocí vyhledávacího pole v hlavním panelu. Tak, dáme si například Toman a Michalu Tomanovi můžeme sjednat návštěvu v ordinaci. Máme zde přednastavený text, který můžeme změnit a zadáme datum návštěvy pomocí kalendáře, vybereme dnešní datum, 10 hodin 00, dopoledne, rezerva času půl hodin, dáme uložit a záznam byl uložen, podíváme se do kalendáře, ano, záznam se sem zapsal. A v kalendář má několik pohledů, týdenní, měsíční a denní. Potom je tu speciální pohled agenda, který zobrazuje
agregovanou agendu na určité časové období. Nejbližší časové období. Pomocí kalendáře se taktéž můžu přepnout zpět na kartu pacienta. Aplikace je responsivní, to znamená, že se z ní dá dobře pracovat i na malém zařízení. Navigační menu se nám transformovalo do vyjížděcího panelu a taktéž uživatelské rozhraní se přizpůsobilo malému displeji. Tak, zvětšíme, zobrazíme menu. Aplikace je taktéž schopná se vyrovnat s částečným výpadkem internetu. Si nasimuluje pomocí vývojářské konzole. Tak, dáme, že jsme offline. Aplikace nás upozornila, jsme offline a zablokovala tlačítka a přepla aplikaci do režimu pro čtení. Přepneme se zpět online a už můžeme s aplikací zpět opět pracovat. Dáme si dnešní agendu a zde vidíme, že naplánovaná událost na 10 hodin byla zobrazena zde na hlavní obrazovce. Aplikace je navržena jako single page a proto umožňuje pohodlnou práci i při pomalejším připojení k internetu. Opět pomocí vývojářské konzole si nasimulujeme nižší připojení k internetu, což bude v našem případě třeba 3G, což je ping máme 100 milisekund a hlavně přenosová rychlost je pouhých 700 kilobitů. Tak a zobrazíme si kartu Petra Bláhy a vidíme, že i přes tak pomalé připojení se data načetly velmi rychle. Tak, ještě je důležité zmínit, že aplikace veškerá sebraná data připravuje do takzvaných dávek, které jsou automaticky exportovány na zdravotní pojišťovnu a z nich je vytvářena fakturace, lékařova fakturace pro pojišťovnu. Data je možné, nebo vytvořené dávky je možné sledovat. Zde bylo, že byla vytvořena dávka naposledy 27. dubna. Tak. A opět pokud skončíme práci s aplikací, opět se můžeme odhlásit.